serce dám tebe. Verím, že patríme k sebe. Keď ja ťa hľadím do tvojich očí, chcem ťa držať veme náručí. Slzy v očach stále mám, za teba život lásku dám. Viem, že ťa ľúbim, stále ľúbim pod samom. Si moja vášeň, si môj anjel, nechaj bos. Nech nás Boh lásky príde nám dosť na pomoc. Ja verím, že príde, oh, oh, oh. Ja sám sa pýta, to bol tie súby, to sne. V láskach te píše, srdce kričí, buď ku mne. Prejaví lásku, malý kúsok nádeje. Prosím ťa, láska, a letter
super od teba zoberiem. Od neho nieha a vodu snime. I tetem én is, s vesztetem én is, de bármi vár nekem, megértem mégis. Én nem tudom, mi lesz a honnapom, de büntetésem büszkén vállalom. Engem is megcsalt én déli báb. No most mi lesz, hogyan tovább? Egy visszaútnak mindig lenni kell, talán most nem hibázom el. Vesztettem én is, de bármi vár nekem, megértem mégis. Egy visszaútnak mindig lenni kell, talán most nem hibázom el. Én mert egy visszaútnak mindig lenni kell, talán most nem hibázom el. Egyedül valahol csak reját gondolom, csak ahol van fenn is én vagyok. Sírva úgy kérlek én, hogy még egyszer légyél, mert nélkül az élet elsírva úgy kélek én, hogy még egyszer lényegyél, mert nélkül az élet semmit sem ér. Nem tudom, merre van, olyan rég nem láttalak, gyere vissza, a szívem megszakad. Sírva úgy kélek én, csak még egyszer lényegyél, mert végleg az élet úgy semmit sem ér. Felsírva úgy kérlek én, csak még egyszer lényegyél. Szeretném, hogy
Čekám na to, že nikam.
Dobrý den, pane ženichu, pěkně vás vítám. Přišli jsme si pro nevěstu. Tady jste přišli, my ani nevíme. Pro nevěstu, pro nevěstu. Hodní a ukázali vám. Nevěsta, kde je? Tady, tady. Tato. Není. To není. Tato. Aj moje taky není. Tato, není. Tato, není. Tak to není nevěsta. A co já? A co tamhle? Tak to není. Tak se mi nejmladší. Tak je nejmladší. Není. Tak ještě se musíte počkat minutu na nevěstu. Jeden, další. Tak nevěsta se ztratila. Jdeš tam za... Nevěsta se ztratila. Tady je. Tady máš ženicha, kde jsi nevěsto? To ona. Pojď si. Běž už. Pojď si. To myslíš ty? Tak tato je. Ale je to ona. Tak to není nevěsta. Tak tady je, není tady je. Těhotná. Není. Tady je. Tak tady je nevěsta. Taky ne. Není to ta servírka? Už by uměl. Tak, dělej, Natašo! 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 Haló, stojte mi na šatách. Aňo! Já jsem zavolík, Natašo! Rodiče, všechny je! A já se to můžete vzít. Thank you.
Oh,
Bože náš nebeský Otče, chválíme tě, že svěřuješ lidem dar lásky, aby se hledali, vzájemně nacházeli a vytvářeli jednotu v lásce a věrnosti. Pomoz i snoubencům Janovi a Monice, aby společně hledali tvou vůli, měli jeden druhého upřímně rádi a zachovali věrnost tobě i sobě navzájem. Ať se ti ve všem líbí a vnitřně dozrají k naplnění své lásky ve svátosti manželství. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Bůh dárce pokoje, ať je s vámi, ať vede vaše kroky a naplňuje vaše srdce svou láskou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak jo, tak to je všecko. Oni vás můžou zatleskat a můžete pokračovat v tanci. Děkuji. A můžete pokračovat v tanci. Ještě tady panu fotografovi jednu skleničku. Fotografovi jednu skleničku. Jo, taky mě dejte. Dejte mu, fotograf. Děkuji pěkně. Ať se vám daří. Ne, na zdraví. Tak Kejta zrvou. Ne, já taky to teď nekým ještě. Čekaj, ať se vám zvolá, kým vám kým. Čekaj, kým co? Diana, co se robí? Mně já to pak vrátím. Tak si stopněte. Moni, kezepeku. Kde mám? Jo, jsem pila. Na zdraví. Já to proběhnu. Pozor, pus babičku. Ale babi. Hodně štěstí vám přeju a spokojený život. Pozor, lidi, necpí se pod mnou, běžte. Tak vám přeju hodně štěstí do života. Tak ti vše. A Boží požehnání. Taky hodně štěstí, se daří. Taky hodně štěstí. Výden, pojď, nebo teďka. Thank you.
vás. Takže, tady se dá parkovat, jo? Paníčko, čekáme. Thank you.
ještě jednou. Dobrý den, tak já vás tady vítám jménem restaurace Baroko a jejího personálu. Do vašeho společného života vám přejeme hodně štěstí, zdraví, lásky, spokojenosti, hlavně hodně peněz, těch není nikdy dost. A se vám daří. A aby jsme viděli, kdo bude u vás vládnout doma, tak máme vodku vodu pro vás nachystanou, dám nevěstu vybrat. Nevěsta vodu. Takže k tomu. Takže má vodu. Tak jednoduchý, tak pro potvrzení musíte všechny stěpnout. Prosím. Děkule. A je. Pořádně. A pořádně. Pořádně. Ať vám to vydrží celý život společně. Jdeme tě jedno. A na Štěpanu tady. Já ti taky přejeme někdo hodně štěstí, hodně zdraví. Do nového manželského svazku, hodně štěstí, hodně zdraví. Ať vám to vydrží po celý váš život. Pomaly. Zůstaneme na boku, oni sjedou dole. Pozor na schody, jo? Tady je strašně moc schodů nebezpečí. Dejte si, a tak pomalu. Počkej, ona taky musí si držet. Ne, děkuji, mi moc a bezpečně. Hezky to tady je. Krásný. Nádherný.
Ještě nevíš, o co jde. Ano.
objevil talent Lonu Melantu už ve dvou letech a Picasso talent malování, tak stejně Monika a Jinda objevili smysl života v lásce a už před 20 lety to postavili na pevný základ. Dneska se to jenom tímto dnem potvrdí. Jestli by ještě někdo něco málo k tomu chtěl říct, má možnost. Nebo já nevím, možná bych poděkovala rodičům, sourozencům za podporu. Požehnání vlastně rodiče požehnali a i otcům, kteří už tady vůbec nejsou a byl by na nás tata moc a moc pyšný. Ale když už nikdo nic nechce k tomu dodat, tak ještě snad poslední věc. Kdo má něco proti tomuto sňatku, ať to řekne teď, anebo na věky mlčí? Já! Že jste přišli a hlavně bych chtěla popsat tady novou manželům. Tady ten pán je hrozně moc spocený, nemáte obrousek, prosím vás. Pán je dermakoliče dolů. Dermakol. Takže co, chtěla bych vám hrozně moc popřát. Slečno, s váma. Hlavně, ať vám to dlouho vydrží. Vlastně vy už jste svoji 20 let. 22. Omlouvám se. Doufám, že nevadí, to já jsem se to už měla. Takže vám chci popřát, hlavně jak vám to vydrží. Hlavně ta láska, důvěra a tak dále. Poněvadž není jen držbu. Takže já to musím tomu urychlit, ona si to nějak moc nepřeje, nevěsta, ale nějak, co jsem měla říct, už jsem to neřekla a nedeřeknu. Takže ať vám to dlouho vydrží a... Kdo proti tomu může? Čas byste svoji, takže proti tomu to už nikdo nemůže říct nic. Ještě musíme zvládat ty Ronza. Tak dobře, děkujeme. Takže... Děkujeme, sestře. Bavte se. Budu první pít já. To zbytek. A bavit se budeme až do rána do bílého. No má, do noci, do příštího. Jo. Děkujeme. Děkujeme. A to má, to nebude. Tam ještě. Zadaj. Tak toto jsme měli k večeři. Moni a Žízek. Můžu brát? Sebou. Aqui deixa ela ominhar com a ajuda. Vai, vai, vai.
Maminko, pozor, Marta čupá. Sedni si. Hač. Stůj, rovně, rovně stůj. Jak ty tam říkají na rovně. Já prosím. Maminko, za ně. Za ně, za ně. Budete mě tam mít tady ty nelomitá. Reni, kde jsi? Já nevím, já vás tam jenom stavu všetky. Neboj, nevadí, už můžu tu švěřet fotky jsou. Pojď taky, pojďte oba dva. Reni.
Jako když chodíš na sněhu nebo na vodě, tak to se odráží toto. Podívej se na sebe. Já, hezky. Pojď ještě s malou, abys kdo máš. Mě svátku byla. Super. Já ještě ty dva udělám. Už je to lepší. Maminko, podívej se. Koupil to auto? Jaký auto? Ne, měla vzít na leasing a ne. Bylo hezký. Ještě raz. Ještě raz. Co vy tady? Chcete něco? Nechcete? Chcete? Jste tam. Tak. Ta furt žere jenom tady, že? Thank you.
abyste přispěli novomanželům. Dar, svatební dar. Takže začíná první svědek. Takže 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 000. Já jsem druhý svědek. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, 20 000. Pětset muzikantů. Děcka, musíte jít pryč, tady odsáto. Pryč. Ještě tam. Přispívá 3 000.
Thank you.
takže Monika, neodcházej. Andrzej, Andrzej,
Thank you.